pleasure and an honor to give this Dharma talk to any here in Prague. Je to pro mě podsta i potěšení I was thinking about what to tell you, and then I decided most likely it's the best to talk about the gyolche that I did last year in Korea, in Musangsa. Přemýšlel jsem o čem budu mluvit a rozhodl jsem si, že nejlepší bude mluvit o gyolche, který tam seděl v Musangsa v Koreji. It was a very special experience for me, and it was particularly because it was completely different from what I had expected before. Bylo to úplně jiné, než jsem očekával. Bylo to speciální zkušenost a úplně jiná, než jsem čekal. So it's basically a story about letting go. Je příběh o tom nechat být. Yeah, I went there, of course, with a lot of ideas how to practice, practicing very strong, sitting, not moving at all. Máme to učení o tom praktikovat hodně silně a vůbec se nehýbat. Yeah. Of course, not sleeping much, not eating much, doing extra practice. Moc nejíst, moc nespát a dělat ještě speciální praxi navíc. And after 1 week, I was still convinced that everything goes well, that I can sit all the time like this, very focused and without moving, without pain in the legs. První týden jsem byl bez pohybu, seděl jsem takhle bez bolesti v nohou. But then things started to change. Se to začalo měnit. First I got sick because of this Korean food and I cannot digest it very well. Zaprvé jsem onemocněla z korejského jídla, protože mi nešlo ho strávit. So already within 1 week I lost 7 kilograms and I lost a lot of energy. Už během prvního týdne jsem ztratil 7 kilo a taky energii. But I was still convinced that I can work against the body, that I can do what I want to do, to sit, meditate as hard and push as hard as I can. A pořád jsem byl přesvědčený, že můžu já svoje tělo přinutit a sedět prostě tak, jak já si představuji. So this way I survived for maybe 3 more weeks. And then, Tím způsobem jsem přežil takové další 3 týdny. but then things got worse and worse and I got terrible back pain and my spine started to shift. Ale pak jsem začínalo to horšit a moje záda začaly hodně bolet a začaly se jakoby křivit. So I started losing the feeling in my legs within sitting. Maybe after 10 minutes feeling was gone. So that it was already quite uncomfortable and I asked the abbot, the monks, what can I do? I mean, I lose the feeling, I have back pain, and I think it's wise to get it checked in the hospital. So you lost feeling in legs? In the legs, yeah. Přestal jsem cítit nohy a měl jsem bolet v zádech, tak jsem se ptal za mého mistra Debonga, co s tím dělat, jestli bych neměl jít na kontrolu do nemocnice. So I went to hospital actually 3 times during the gyolche, got injections into the spine, but I lost more and more energy. So sometimes we went to Jinjaban, which means a hot bath, and there is a balance, you can check your body weight. Během gyolche jsem šel 3krát do nemocnice a dostával jsem injekce do zad, do páteře. A ztratil jsem hodně energie a taky jsme chodili do horkých lázní a tam bylo možnost měřit your condition. You could measure the weight. Weight, the weight, yeah. A tam jste se mohli i zvážit v těch lázních. So I realized that I had already lost more than 12 kilograms within 6 weeks. So
Zjistil I jsem, had no energy anymore. že jsem během 6 týdnů ztratil 12 kilo, že neměl jsem energii. So I was already sometimes so tired that when I went up from the meditation hall to the Buddha hall, there's a small hill, maybe 15-20 vertical meters. I had to take a break, rest a little bit and then continue. Byl jsem tak slabý, že když jsem vstal z meditační místnosti a šel do budova sálu, to byla jiná budova, která byla strmě do kopce a bylo to asi 20 metrů, tak jsem prostě na té cestě musel odpočívat. No, but at that time I got a little bit desperate because I thought, 6-7 more weeks, my body is already dead, so I don't know how to survive this. Říkal jsem, byl sám zoufalý, protože před sebou jsem měl ještě dalších 6 týdnů a moje tělo už bylo téměř mrtvé, tak jak to přežiju. But more and more I realized that if I try to continue the way I was doing it all the weeks before, I definitely won't survive. I definitely will go to hospital or go back home. So there is no way to continue the way I did. A to jsem viděl, že když budu pokračovat stejně jako doposud, takže buď skočím v nemocnici, anebo budu muset odjet domů. Of course, this I knew this before that's not good the way I'm doing it. I'm pushing it too hard, working against the body, against what is, working against the situation. Věděl jsem, že není dobré takhle tvrdě pracovat, trénovat a jít proti svýmu tělu, proti té situaci. But there's a big difference sometimes between knowing something and accepting what is. So sometimes we know very well what we should do, but then we don't do it. Ale je velký rozdíl to vědět a přijmout to. Takže sice víme, co dělat, ale neděláme to. So it took me really long till I really could do what was reasonable. That means if the pain is too hard, just move. Don't try to sit like this with pain in the legs, unable to meditate. This is not meditation, sitting and I'm waiting for this chukpi. I cannot bear it anymore. I'm waiting for this chukpi. Where's this chukpi? Trvalo mi to dlouho přesvědčit se vlastně nesedět tímhle způsobem tvrdě, i když mě bolí a prostě já sedím a jenom čekám, kdy začnou čupy, kdy jsou ty čupy. So sitting there, it's working against this body, just fighting, trying to survive. This is not very helpful. Particularly, you cannot enjoy your practice anymore. You're killing your joy and your happiness and even your compassion, because sometimes you're like, your mind gets very narrow. So takhle sedět to prostě dál nejde, nepřináší. Zabíjí to i vlastně i radost a ztrácíte potěšení z té praxe. Vaše mysl se stává takovou úzkou. So, but when I allowed myself to relax, to move, to sit on a stool, not sitting like this anymore, and allowed to take breaks, I went to the Bongsanim. I said, I cannot sit 4 times 40 minutes. I have to move. I cannot do it anymore. I have to go out and do walking meditation for 1 hour. Dovolil jsem si trochu pohybu a i sedět. You sit on the chair? No. No, a small, A seděl jsem na takový malý sedačce a taky jsem šel za zenovým mistrem nebo mě říkal jsem, že nemůžu sedět tolik rund za sebou, že se potřebuju projít. And I went to the Bongsanim and asked him, I cannot follow the schedule anymore. In the evening I have to go to bed earlier because I'm simply too exhausted.
I have to take a break when I go from Buddha hall or meditation hall to Buddha hall, from ground floor to second floor. I have to take a break. I try to describe it to him, and and Debongsen, unfortunately, he has also problems with. He's sometimes very exhausted and needs additional sleep. So he understood very well the problem, unfortunately. Zmínil jsem se za novému mistru Bongovi, že bych rád šel spát po zpěvech, abych se odpočinul, protože vysvětloval jsem mu, jak je pro mě vyčerpávající dostat se z meditační místnosti do Budhovy haly. Je to prostě jenom asi nějakých 20 metrů a já musím mít tolik přestávek a za nový mistr Bong pro mě měl porozumění, protože sám taky trpěl nějakou nemocí, kdy býval vyčerpaný. But the more expectations you have in the beginning, the more expectations you have in general about yourself, about practice, about Buddhism, about correct meditation, and so on, the more hindrances you piled up. Čím víc máte očekávání od své praxe a víc představ, tak tím víc pak máte překážek. So this a difficult step if you have a strong opinion, a strong idea, to put it down. Every day something else. I cannot do this. I don't care what the other people are thinking about me. Maybe they think I'm a lazy guy because I go to bed. When they come from meditation, I'm already asleep. Maybe they think I'm lazy. I do the working tasks very slowly because I'm so tired. I try to do as good as I can, but I cannot do better. Maybe they think I'm lazy. Musel jsem pomalu odkládat svoje názory i prostě dát stranou to, co si o mě budou ostatní myslet. Protože často si mohli myslet, že jsem třeba línej, protože chodím brzo spát a pohybuju se tak pomalu a i během práce. During work period. I was so exhausted that I worked very slowly. A během práce jsem pracoval velmi pomalu, protože jsem byl velmi vyčerpaný. So the point is to also put down all the pride you have, put it all down, drop it, forget about it, don't check what other people are thinking about you. Je potřeba dát pryč svou hrdost nebo nějakou pyšnost a dát stranou to mínění o tom, co si o mě ostatní pomyslí. And once this was done, the moment I stopped checking what other people are thinking about it, once I stopped checking what I was expecting at the beginning, I felt completely relieved. A když jsem dal stranou to starání se o to, co si o mě ostatní pomyslí a stranou to svoje očekávání, které jsem měl na začátku, tak jsem se cítil úplně uvolněně. Tak jsem ulevil. So I had stopped working against what is, but it started accepting what is, and just tried to do as good as I can, but following the situation. So it means in harmony with the situation. Přestal jsem bojovat proti tomu, co je, ale být proti tomu, co je, ale být s tím, co je. A být do harmonie se situací. So then really a kind of beauty appeared. A pak se objevil určitý druh krásy. Some gratitude appeared that even though it's difficult, I just do it as good as I can. That's all. Doing it as good as I can. It's not important if it's good enough for other people, if it's good enough or it's according to the opinions you had maybe weeks ago, years ago. Doesn't matter. Just do as good as you can, but don't try to do more. Objevila se taky vděčnost a snažil jsem se dělat všechno co nejlíp, jak mohu, bez ohledu na to, co si třeba myslí ostatní, bez ohledu na to, co jsem si kdy myslel předtím. And this way, the last 4 weeks of this culture, they were
maybe the most relaxing ones. A poslední 4 týdny tímto způsobem probíhal tímto způsobem, aby jsem se nejrelaxovaný. So even 1 week before the Kyolchi ended, I destroyed my knee, and 2 months ago I had a surgery, I destroyed a ligament, but it didn't matter anymore, it was during work period. Ke konci jsem si poranil koleno během práce. It was just... Musel jsem jít, you went to the hospital? No, not in Korea. I went here for surgery. A potom jsem musel jít na operaci zde. But it was just one more thing, and I thought, when it happened, I just thought, now, again, problem with the knee. And I realized now I cannot, there are many more things I cannot do anymore, but I didn't even try doing it, so it was perfectly fine. It was just one more thing that didn't work. Okay, no problem. Bylo to tak, že jsem vlastně díky tomu koleni pak nemohl dělat spoustu různých věcí, ale nějak mi to nevadilo, protože jsem to přijal a řekl jsem si, OK, pořádku. So at the end of this culture, I really had the feeling that this stopping or to stop having a lot of ideas about what to do, what not to do, trying not following the situation. This generates so many problems in our life. And ke konci kilče jsem se zbavil toho myšlení o tom, co bych měl dělat, co bych neměl. A takovýhle myšlenky vytváří v našich životech spoustu problémů. So I think this is something I could take with me at least. This was a very important experience to trying to follow the situation, trying to be in harmony with what is instead of working against what is. Ale to bylo to, co jsem si z toho chtěla říct, snažit se být v harmonii se situací a nesnažit se jít proti ní. And even if this kind of situation is completely against what we want, or what other people would, or maybe what we would consider as beautiful, even if it's something completely different, as soon as we stop working against it, the beauty will appear. Dokonce, když ta situace může být něčím jiným, než si sami představujeme, nebo ostatní lidi by čekali, tak když proti ní nejdeme a jsme v harmonii, tak objevíme její krásu. And working with the situation often, very often, I think we all, and I, in this situation, in that situation, I saw that it's so useful. So maybe it's difficult, it's not easy, maybe it's sometimes not the most pleasant situation, but there's always something you can learn and you can use. So you just also want to see that there's no good, no bad situation. It's just what is. So what can you do with it? And if you work against it, you waste all these chances for practicing. But if you try to use it, nejdůležitý, just summarize. Netlačit na pilu. Je důležitý nejít proti situaci, využít tady to, protože jinak vlastně ztrácíme i svou praxi. So I hope that I continue or deepen my understanding of letting go and following the flow, and I wish that all of you also can always follow the situation and just do what is necessary, not following their own ideas. Přál bych všem, abyste dokázali následovat situaci a nechat být svoje představy a mít
mít z toho potěšení. Thank you. Thank you, Stefan. Děkuji. Do you have any question? Máte nějaké otázky? Yeah, actually, I was in that culture what Stefan mentioned. I mean, so about the thinking and the thoughts about the others, because sorry, Stefan, it's a little bit personal maybe, but it was about Stefan always got for the food and he put a lot. Yeah, so I was thinking, yeah, he is not according to the Zen. Yeah, he does not share with others. He wants everything for himself. So. So I was a little bit thinking what's his behavior, yeah, but now I know that he has some personal maybe reasons, so this is also a lesson for me, not to judge according only what you see. Even I realized that you can make a lot of opinions and judgment just when you are sitting on the kyoto. You don't have to talk with anybody, but you still create something what you think is some truth or whatever. So this is necessary to cut somehow, because it does not, in the end, something come up with the reality. Just Jo. No, co jsi říkala, že jsem byla tady se Štěpanem na tom kyoče, nebo já jsem byla jenom 2 týdny a to už bylo na konci, takže vždycky jsem se dívala, jako kolik si toho ten Štěpan tam toho jídla nakládá. A že to teda podle Zenu vůbec není správné, protože má počkat na ostatní a podělit se s nimi, aby zbylo na všechny, jo. No, takže pak v této vlastně souvislosti už chápu, proč to tak bylo, a teďka jako jsem si uvědomila zase, že asi není dobré vytvářet si nějaké představy a myšlenky a názory na někoho. Tak jedno. So, thanks to his health, his body condition, he got to this point that he had to drop all his idea of pride and how what is the best way to practice, and also on all this concept of being practicing, how it is and how it should be, and even this situation forced him to drop the checking of the others even, and that is good. It is. Somehow it is a process of our practice too, going through all this period. Díky těm zkušenostem se Stefanovi podařilo vlastně odložit svoje představy, díky tělesní bolesti, odložit představy v mysli, a taky je úžasný, že odložil i představy o tom, co si myslí, nebo se přestal starat o to, co si myslí ostatní. So imagine he has strong legs and backs, and he's practicing and don't move and anything, and then extra sitting practice and extra bowing practice and doing extra and very strong, not sleeping. Představte si, že měl silný tělo, silný nohy, záda nebolely, prostě seděl, dělal extra praxi, moc nespal. The stronger he practiced, the bigger will his pride. Stronger practice. The stronger he practiced in this way. Jo, čím silněji tímto způsobem praktikoval, tak tím byl pyšnější. I am special. Yes. I can do this. The others, they sleep and they don't do power, they move around. Já jsem dobrý a lepší než ti ostatní, kteří třeba tak neklaní nebo spí hodně. But we have to remember what is practice. Ale musíme si uvědomit, co to je praxe. Just not moving body,
keep sitting body. Is that practice? Je to být úplně v nepohybu, jenom sedět. And then you told that about your judgment when you saw Stefan. A ty jsi mluvila o svým posuzování Štefana. For you, that was your practice. Pro tebe to byla tvoje praxe. Because without him doing extra stuff, inside of you never arose this thinking, wow, he is not doing together with others. Kdybys neviděla, jak se liší, tak u tebe nevzniklo tohle hodnocení. Aha, on není takový jako ostatní, nebo proč jde proti ostatním. So once you see your judgment and you're checking, if you notice and perceive that, když si jednou uvědomíš to své posuzování a vnímáš ho, through this you learn how your mind is working. a skrze tohleto uvidíš, jak tvá mysl pracuje. What kind of ideas we carry with us. Uvědomíme si, jaký představy si sebou neseme. So, to see that and to let go. Uvidět to a nechat to být. This is our practice. To je naše praxe. So that's why it's very helpful to practice together. Proto je velmi prospěšné cvičit společně. It's very difficult to perceive our mind when we are alone. Je velmi těžké vnímat svou mysl, pokud jsme o samotě. In the secluded, the deep mountains, everybody is holy. Někde v samotě, v lese, je každý svatý. As soon as one person appears, checking mind appears and ideas appear. Ale jakmile se objeví jenom jeden člověk v té samotě, tak se objeví hodnotící mysl, zkoumající. It is not this person is doing something wrong, who appeared. Není to tím, že by ten, kdo se tam objeví, dělal něco špatného. We just reflect our mind on this person. And if you are carefully and aware, then you see your mind in the way how you see the people. Není to tím, že by ten člověk byl špatný, ale je to prostě tím, že my si odrážíme svou mysl na toho člověka. Takže to, jak vidíme druhé, tak to je odraz nás. So that's why coming together and practice together is like our Zen master Sung San said, that's washing the potatoes in one big pot. Proto zenový mistr Sung San říká, že je důležité se sejít a cvičit pospolu, že je to jako, když se brambory myjou jeden a druhý společně. So if you take each potatoes one by one cleaning, it will take more time. Když čistíte brambory jeden po druhém, tak to zabere spoustu času. Maybe you will never finished. Možná nikdy neskončíte. Because this one potato does not see the dirt by itself. Protože ta brambora nevidí svou špínu. Through coming together, we rub together, so all this without wanting to be cleaned, it at the end it is cleaned. Ale když se čistí jedna od druhou, tak vlastně aniž bych chtěla být čistá, tak na konci je čistá, vyčištěná. And there's one thing what Stefan said about pride. A jedna věc, kterou zmínil Štefan o hrdosti. So we all have our pride. My všichni jsme hrdí. Sometimes I'm pride wear this kind of robe. Někdy jsem třeba pyšná, že mám takový šaty. Sometimes I'm pride of being a mother of two kids. Někdy jsem We have many reasons to hrdá be na to, proud of. na to, že mám 2 děti a najde se spousta důvodů, proč být hrdí. If this pride is out of gratefulness to be how we are, who we are and how we are.
this proudness is again. If this pride is coming from this gratitude, how we are, who we are. Když tahle hrdost vyjde z vděčnosti toho k tomu, co jsme, It's no problem much. pak to není moc velký problém. But this pride make distinction myself from others. Ale ta hrdost vytváří rozdělování mezi mnou a ostatními. Make myself special. Vytvářím se tím zvláštním. That we have to consider. Tak musíme vzít úvahu, What I am. co jsem, What is this? co to je. This which wants to practice. Co je to, co chce praktikovat. Our practice means wanting to know ourselves, what it is. Naše praxe znamená vědět, co jsem, co to je. So, we don't know. We don't know. Nevíme. What is this? Nevíme, co to je. Who I am? What is this? Co Yes? jsem, co to je. But Ale although we don't know who we are, we make something special, different than others. i když nevíme, co jsme, tak se považujeme za zvláštní, odlišní od ostatních. So that's this interesting point. To je zajímavé, že? If we are really honest, Když, sincere, když jsme opravdu upřímní, then there is no reason or no point that we are proud of being special. když jsme opravdu upřímní, tak tady není žádný důvod k tomu být pyšný nebo nějaký zvláštní. So maybe to realize this point, maybe we needs at some point have a strong pride. Proto, abychom si to uvědomili, tak do určitého bodu musíme být velmi pyšní. Some needs that. Some need this. Někdo to takto potřebuje. So that's why sometimes people are really going through all this different period of practice. Proto lidé procházejí takovými to různými periodami praxe. So it's not good, not bad. A není to dobrý ani špatný. So everything what helps us, we just do it. Prostě nám to pomáhá to jenom dělat. If one certain idea helps us Když nám určité představy pomohou, to see that this idea is just with no substance. uvidět, že některé představy, myšlenky prostě nemají svou podstatu. So we use it, we take it. A můžeme to použít. Do you have any question? Máte nějaké otázky? Já mám otázku. Jestli ta upřímnost není jako strach. A pak, když člověk není upřímný, tak jestli to je proto, že to formulovat. Mluvila o tom, že nevíme, kdo jsme, a přesto jsme na sebe hrdí. Tak to, že nevíme, kdo jsme, jestli to není strach. A jestli pak, když to je strach, tak jestli Zen pracuje se strachem, jestli ho vůbec pojmenovává, nebo jestli pouze říká, že je to mysl. You talk about we don't know what we are and don't know if he asks if just don't know isn't
kind of fear, and if Zen mind works with fear. Who are you? Kdo jsi? Only that? Jenom to. Your t-shirt is grey. My t-shirt is grey. Tvoje No, šaty dress. jsou šedé. Do you have fear now? Máš teď strach? No. So, what are you talking about? Fear. Thank you. Tak co mluví o strachu? No, proč mluvíš o strachu? Děkuji. This sometimes if we don't know in our daily life and we have this idea, we have to know. A někdy, když během svého běžného života nevíme a máme představu, že musíme vědět. And we think the others expecting us to know. A myslíme si, že ostatní očekávají, že my budeme vědět. We get afraid. Potom se obáváme. What will happen when they know that I don't know? Co se stane, když uvidí, že my nevíme? This is our thinking and checking. Tohle je myšlení a hodnocení. If we don't think and we don't check, Když nemyslíme nebo nehodnotíme, which means just we open ourselves up. znamená to, když se úplně otevřeme. Just open and see what it is. Prostě se jenom otevřeme a vidíme, co je. What is this? Co je tohle? Sitting here and talking. Who is talking? Co je to, co tady sedí a mluví? Without thinking, it's just openness, Bez myšlení je to jenom otevřenost. just awareness. Jenom pozornost. It is like a child who got for the first time a toy. Je to jako když dítě dostane poprvé hračku. Has no idea what it is. Nemá žádnou představu o tom, co to je. Look and touch and move. Dívá se, šahá na to, hejbe s tím. The whole body and mind is big question mark. Celá mysl celého těla je otázkou. Full of curiosity. Je plný zvědavosti. That is if we put down this all thinking. Tak to je, Which you když call don't know. odložíme myšlení, to nazýváme nevím. Okay. Some more questions? Nějaké další otázky? Bych se zeptala, když člověk něco tvoří nebo je zavřený v nějaké práce nebo při sportu a je právě zbavený toho, jakoby se dostane mimo čas a prostor, takový ten stav, jak nevnímá. To je jakoby ta čistá mysl, nebo no. When someone is creating something or during sport or some work, when someone is fully consumed by this work or creation, is that means it is clear mind? If there is no time, no space, just doing something completely. So if you're a good cook, Třeba ty jsi skvělá kuchařka. so if you are in the kitchen, Když jsi v kuchyni, cut the vegetables, krájíš you zeleninu, can do it very fast. můžeš to dělat hodně rychle. If you are thinking, I have to cut this faster. Třeba myslíš na to, musím to co nejrychleji nakrájet. And if you think, what shall I do? Put this ingredients, this spice. A myslíš na tom třeba, mám tam dát tohle koření nebo tam na to. So if you think much during your activities, Když během té aktivity myslíš hodně, it happens
that you cut your finger or you mess somehow your food is burning something. Tak když se stane, že třeba řízneš, nebo ti spadne něco na zem, nebo něco připálíš. You already know this. Ty už to znáš. But if you just one with all activities which you are doing, just cutting, just stirring, just put salt and pepper. Ale když si zajedno prostě s tou situací třeba jenom krájíš, jenom to solíš, jenom přidáváš pepř. Without thinking, I do this. I can cook very good. Aniž bys přitom myslela, I will make delicious food. Já jsem dobrá kuchařka, udělám to výborný, bude to úžasný. Já to takhle dovedu. So without all this thinking and checking and expecting, if you just do whatever you do at this moment, you are great. Great cook, great runner, great dancer, great musiker. Když tady na ty věci nemyslíš, tak prostě jsi v tu chvíli úžasná kuchařka, úžasný běžec, úžasný tanečník. So, this is, we say we are practicing Zen. It does not mean just like we are doing during this weekend, just sit the whole day and eat a formal meal and follow the rules. Cvičit Zen to neznamená být jako tím, co děláme tady během toho víkendu, že jenom sedíme, jíme formálně a následujeme pravidla. So what we are doing is just the form. To, co děláme, to je jenom forma. This form only does not make this spirit of Zen practice. Ta forma není tím duchem Zenu. So if you just rest your thinking, checking mind. Když jenom necháte odpočinout svou prověřující, hodnotící mysl. Be one in each moment. A jste sjednotíte se s každým okamžikem. Without wanting to be good, without checking, without expecting I will become wise, I will find my solution for my problems. Aniž byste nějak toužili být prostě úžasným, přijít na všechny svoje problémy. How we work with our mind, that we call Zen. Tenhle způsob práce s myslí nazýváme Zen. That's why there are many kind of name. Cooking Zen, dancing Zen, meeting friends Zen. Zen has many names and many entrances. Zen má spoustu jmen, spoustu vstupů. Třeba je Zen vaření, Zen setkávání se s přáteli, Zen tance. So once you find that what is about in Zen. Once you find, když jednou přijdete na to, co je Zen, then you can apply in each moment. Each moment becomes Zen practice. Potom to můžete aplikovat na každý okamžik. Každý okamžik se stane Zenovou praxí. So it is not limited. We have to sit down on the floor. Není to omezené sezením na podlaze. It's not limited that we have to sit straight. Není to omezené přímým sezením. Yes, this is like this. The car and driver. To je jako řidič a auto. Yes, you know all the. If you want to go arrive Berlin fast, then you don't hit and you don't tell the car go fast. Když chcete do Berlína hodně rychle, you don't go. If you go to Berlin very fast. If I want go to Berlin, I want to go to Berlin, then I don't talk to the car. Please drive fast. Jo, go quick. Neříkám tomu autu, jeď rychle.
I talk to the driver. Řeknu řidiči. This is our mind. Looking into our mind, To je to dívání se na svou vlastní mysl. this is our practice. Tohle je naše praxe. Don't be attached to the outer form. Nepoutejte se k vnějším formám. Okay. Some more question? Nějaká další otázka? Jo, já se zeptám. I have a question. If sometimes happen that even we behave nicely and things, we meet this person who is very nasty to us, very angry, and just without reason, and it's very harmful, and somehow anger appear, or so like we are sorry about ourselves, how to deal with it, because it's very difficult. Outside we can be nice, but inside it's really good. And there is no reason why this person is like this. Já jsem se zeptala, že někdy se nám děje, i když se chováme docela dobře, tak vlastně bezdůvodně na nás někdo jakoby ošklivej nebo strklej. A jak s tím naložit, že vlastně sice je jednoduchý je lehčí to nedat najevo nějaký vztek nebo nějak nebýt proti, ale uvnitř stejně to většinou hře, tak jak to zvládat prostě. Why is the sky blue? Sky is blue. So why is this person so bad to me, to you? So when our center is weak, when our center is moving, when we have so big ego, Když je naše centrum slabé, nebo když máme silné ego, když se centrum hýbe, we want to protect ourselves so badly. chceme se většinou hodně ochraňovat. That we avoid each moment and situation to get hurt. A chceme vyloučit každou situaci, kdybychom mohli být zraněni. Just when I look at you with one eyebrow, I have not this special facial expression, but when I look at you grimy like this, Už když se na tebe jenom takhle ošklivě podívám, you think, what is this? tak už si myslíš, co to má být. This person is not nice to me. I will not deal with this person Ten and go člověk away. na mě není hezký, prostě s ním nechci mít, tak jde pryč. So this is our usual reaction to not pleasant things and person. To je naše běžná reakce, když se objeví někdo, kdo nám je nepříjemný. We practitioner have different approach. My praktikující máme jiný přístup. So if somebody is not nice to me or does not like me or something like this, Když se ke mně někdo nechová hezky nebo mě nemá rád, nebo tak něco, and this situation is not pleasant, a situace je nepříjemná, then I see how my mind is moving. tak se dívám, jak se moje mysl hýbe. And I see that the suffering of this person A dívám se, nebo vidím utrpení toho člověka. So what makes this person having this not good feeling? Co vede tu druhou osobu k tomu, aby měla tyhle pocity? It's usually like this. If you are angry about something or towards somebody, Obvykle, když jste
Naštvaní na někoho nebo na něco. Actually, you suffer most. Většinou trpíte. Your mind suffering more. Vaše mysl trpí. I know this when I educated my dog. Když jsem cvičila svýho psa, My dog, we had this dog when this dog was 4 months old. když mu byly 4 měsíce, So I had to teach this dog where to pee, or where to go to pee, and what to do, and coming and going, and just following the command. tak jsem ho učila, kam se má chodit vyčurat, aby poslouchal moje povady. Sometimes during this period of education time, the dog was so curious and doing whatever it wants. Často během toho výcviku byl ten pes takový zvědavý a dělal si, co chtěl. And I noticed my mind get really tight. In this moment when I said something, come, say some command, and this dog is going away, then it has inside of me my muscle, my mind get tight. Uvědomila jsem si, jak se dostávám do napětí. Když jsem dělala psovi nějaký povel a on udělal něco úplně jiného, co si chtěl, tak jsem prostě byla hodně v napětí. But this is only small occasion. But if I'm angry, really angry with somebody, with some situation, my mind gets tight. Not only mine, my muscle get tight, and my breath gets shallow, and everything. This heat comes up here, and you have headache, and everything. You harm yourself. A to byla jenom malá věc, ale když se na někoho opravdu rozčílíte, tak cítíte napětí v celém těle, ve svalech, váš dech je mělčí, prostě stoupá vám krev do hlavy, horko v hlavě a prostě je to trpení pro sama sebe. But this is only concerning of the body. But the mind, what is this? A to je to, co se týká těla, ale co je to mysl? What is the cause of this being angry? Co je důvodem být naštvaný? Co je tím důvodem? This we call ignorance. Říkáme tomu nevědomost. Co je příčinou toho naštvání? Nevědomost. This ignorance that here I am, independently on every outer circumstances, there is something which I call here I am. Nevědomost znamená to, že si myslíme, že zde já jsem nezávislý na tom ostatním. Don't come too close to me. Nepřibližuj se ke mně. Don't hit me. Neurážej mě. Don't dislike me. Neměj mě v nenávisti. Do whatever I think it is right. Dělej to, o čem já si myslím, že je správné. So in the center of all this emotional movement there is this I. Ve středu tady toho citového pohybu je to, co zveme já. So in Buddhism we say there is no good and bad. V buddhismu říkáme, není dobré a není špatné. There is only ignorance. Je pouze nevědomost. So you have compassion. Máte soucit. This compassion for this ignorance. Soucit pro tu nevědomost. So if your center is strong, you get not moved by all these emotions of others. Když je vaše centrum silné a nejste hnuti ve sledu toho, nehýbete se podle emocí ostatních. You see through this all emotional chaos the ignorance. Vidíte skrz ten emocionální chaos, nevědomost. How can I help? Jak můžu pomoct? How can I be of service that this person suffers less?
Jak můžu pomoct tomu, aby ten člověk méně trpěl? So, the sky is blue, the person is unfriendly, Obloha je modrá, člověk je nepřátelský. there is no why. Není zde proč. There is only this, what can I do? Je zde jenom to, co pro tebe mohu dělat. Thank you. Do you have any more questions? Máte nějaké další otázky? Můžu se zeptat, jestli to je nižší, jestli tam bude pořád, co pro tebe já mohu udělat, nebo to tam zmizí, tady to já a ty. Je po nějakým pokročilý fázi. No, zatím je to já pro tebe a tím to není, už já jsem jako vydělený, tak jestli to je jakoby nižší úroveň poznání a pak je to, že tam není já a ty. Is it sometimes happen on the higher level? Just he thinks this is a low Higher level. level. If we Zen. ask, what can I do for you? There is you and me, but if there is disappear this I and you, what can I do for you? In the higher level, there is just oneness. So, you and I will sit here. Ty a já tady sedíme. Which level is here now? Jaká to je teď úroveň? And thinking there are many levels. Myslíš, že je hodně úrovní? Teď je to dobrý, já. Now it's good. Ale při tím, jestli si v tom nepotvrdujeme ty rozdíly, i v tom učení, takhle. I v tom zenovém učení, jak mohu pomoci tobě, jestli nás to nehodí do toho rozdělování pořád. If we Při učení asi, při té komunikaci furt já a on. He asked if this you and I, what can I do for you? If there is, if this doesn't make us sure that we are different, make us sure. Yeah. There are indeed many kind of helping others. Ve skutečnosti je spousta způsobů, jak pomoct ostatním. So if you are sick and you very sad or you are a lack of food, Když jsi nemocný a máš nedostatek jídla, I give you food, I try to comfort you. dám ti jídlo a pokusím se ti pomoct tímhle způsobem. That is the first kind of helping. To je první způsob pomoci. Another kind of helping is you become very famous and you're very rich and beloved by all people. A druhý způsob je, staneš se prostě hodně bohatým, slavným a spoustu lidí tě bude mít rádo. Then there will be a compassion for you too. Tak pak k tobě budu mít taky soucit. Because it will not stay always like this. Protože nikdy to ne, tak to nezůstane to takto pořád. So everything is changing. So I will be help for you if you stick to this one situation. Takže budu mít k tobě soucit, když budeš takto připoutaný k jedné situaci.
But the other kind of suffering and we help is if somebody really have this strong idea of I and suffer because this person wants to protect this I and gain something, achieve something for this I. A jiná situace, kdy můžu pomoct, je když někdo se hodně drží svýho já a chrání ho před něčím a chce skrze toto něčeho silně dosáhnout. To teach this person, to help this person to see this whole source of ignorance. Potom pomůžu tomu člověku tak, aby uviděl pramen té své nevědomosti. So that is the other kind of help. To je další způsob pomoci. But all this kind of help, you cannot, it cannot be called help. Ale těmhle způsobům pomoci se nemusí říkat pomoc. If you say, I am here, I here, Když říkáš já jsem tady, will help you there. abych tobě tam pomohl. So this island and you islands so far away, you never reach this other shore, other island. Tohle to já chci. Prostě je tak daleko, že nikdy nedosáhne toho druhého břehu. All this help will come from your ideas. What is good, what is not good, what is the best way. Všechna tvoje pomoc vyjde z představ o tom, co si myslím, že je dobré, co není dobré. So once you just take away this thinking, Když jednou odložíš tohle myšlení, all these ideas of I and concept, všechny ty své představy a koncepty, you can meet this person, pak můžeš toho člověka potkat. mind to mind. Potkáte se, mysl k mysli se potkají. So without saying how may I help you, already you know what to do, what is now necessary to do. Whatever you see, what is necessary now to do, you do it. Aniž by se ptal, jak můžu pomoct, tak prostě pomáháš. Bez nějakých takových představy prostě rovnou pomáháš podle potřeby. That we call help. To nazýváme pomocí. But it's only name. Ale to je jenom jméno. In your clear mind, you see the situation clear, your relationship to this situation clear, then you just function, you just do it. Když vidíš ve své mysli situaci jasně, tak jenom funguješ a jenom to děláš. So that's why this is just naturally and spontaneously. A proto to jde jenom spontánně a přirozeně. Not out of thinking. Nevychází to z myšlení. Zen Buddhism, this one big goal is first attain enlightenment and be of service for the others. Velkým cílem zen buddhismu je dosáhnout osvícení a pak sloužit ostatním. So, if you are not clear, Když ti nejsi jasný, so make chaos instead of helping. tak vytváříš chaos místo, aby si pomáhal. Sometimes my idea to better the world is this, I do this. Sometimes different, I do that. So you just do whatever you think. Někdy si myslíš, já si myslím, že tohle je dobře, že by to mělo být takhle a prostě děláš jenom to, co si myslíš. You don't perceive the situation. Nevnímáš tu situaci. So that's why it's very important just return to this don't know. Proto je důležité se vrátit do nevědění. Keep clear mind. Mít jasnou mysl.
Any more questions? Nějakou další otázku? Já jsem se chtěl zeptat, jak hledat jako, motivaci ke každodenní praxi, jako trvalé, prostě nebo How to find motivation for everyday practice for long time involved. Yeah. To continue day by day. How do you find the motivation to eat every day? Jak nacházíš motivaci k tomu, abys každý den jedl? I'm hungry. Exactly. This hunger. Přesně, ten hlad. This hunger mind. Ta hladová mysl. No, když ji necítím. Jako. If I don't feel it. So if you are really eager to know what is this life about? Why do I eat every day? For what? Když opravdu toužíš, potom máš tuhletu toužící mysl vědět, proč jím každý den, proč. Is this life just like this, eating, sleeping, having sex and earning money and have some pleasure, and then the time comes we just lie down and dead? Je život jenom o tom prostě jíst, spát, mít sex, mít různá jiná potěšení a pak nakonec umřít. All what I already told, all these actions by itself is not bad, not good. Tyhle ty jednotlivé činnosti, o kterých jsem mluvila, nejsou ani špatné, ani dobré. But if you really want to know, ale když chcete opravdu vědět, what is this? Co to je? What makes all these actions and these ideas? Co je to, co dělá všechny ty činy, co to jednání a ty představy? If you want to know this, když to chcete poznat, then this big hunger mind appears. Tak se objeví ta velká mysl Kwan. You know, even my son is playing sometimes this quiz. What is this puzzle games. Můj syn si hraje s takovými puzzle. If he does not find the answer, he's what is this? Ask here and ask there. Do you know this? Do you know this? You know, he's eager to know the answer. Když neví, jak dál, tak prostě hrozně žádostivý ty odpovědi. Je to takhle nebo tak. A jde zatím. You don't want to know? Nechceš vědět? Někdy už ne. Jako. Sometimes not. So, not anymore. The life is too comfortable for you. Mm-hmm. Život je pro tebe pohodlný. So, that's like this. Everything is okay, wonderful, very nice. Někdy je to tak, že všecko se daří a je v pořádku, příjemný. Oh, there is some suffering, some pain, some conflict. Někdy je prostě bolest, konflikty, trpení. But it doesn't matter. Ale o tom nesejde. It's wonderful how it is. To je skvělý, tak jak to je. I love it and I'm so grateful that I exist. Mám to rád a jsem tak vděčný, že to tak je. So then, no problem. Tak není žádný problém. Don't need to motivate yourself to practice. Pak se nemusíš motivovat k praxi. But if now your situation is very good, but as soon as something appears which discomfort you, and you just get out of your balance. Když takhle jsi v pohodě, ale když se pak někdy objeví situace, takhle je to v pořádku, a když pak se objeví situace, která bude, skrze kterou se dostaneš do nepříjemností, nepohodlí, The big motivation appears. Pak se objeví, My situation is not good. pak se objeví motivace. I mean, Moje situace není dobrá.
Still. I will try. Zkusím. So first ask yourself, Nejdřív se ptej sám sebe, why do I eat every day? proč jím každý den. Find this answer. Přijď na tu odpověď. Not necessarily that you have to sit down for 1 hour, 2 hours and the whole week. Není nutné, aby se seděl každý den hodinu, 2 hodiny. Nebo Whatever you do, wherever you are, just ask. když něco děláš nebo někde jsi, tak se prostě ptej. So keep this practice in mind, this question. Udržuj tu praktikující mysl, tu otázku. So after some time, maybe this question chases you everywhere, that you have no escape but to sit and bow and chant and whatever. A později tě ta otázka dožene. Předem. Ne, promiň. Jak to? Poklonám. Budeš muset dělat. Že budeš dělat poklony, sedět. This is very interesting, you know. This, whatever we are, whatever we have, we take it so granted. Když je to zajímavé, cokoliv jsme a cokoliv máme, tak to bereme jako, že nám to je dané. Samozřejmě. I have these hands, my hand, 5 fingers. Takhle ruku 5 prstů. It's very normal and natural. We take it granted that it moves, whenever I want. A můžeme s ní hýbat a dostat z ní, co chceme. It moves. Hejbe se. But then, one time it does not move. Ale pak se One stane, finger does not move. že ten jeden prst se nebude moc hýbat. Then we'd look at this. A pak se na to podíváme. Wow. This 4 moves. Ty 4 se hýbou This one does not move. a ten poslední ne. What make my 4 fingers move? Co to hýbe těma 4 prstama? So if something happens in our life, then we have this opportunity to look close. What is this? What we just always thought it is just usual, normal. As we take whatever we took it for granted. Když se v našem životě něco takového stane, tak pak máme možnost se na to opravdu podívat, nebrat to jako samozřejmost, ale prostě podívat se na to, co to je. What make this hand move? Co je to, co hýbe tou rukou? Do you know? Víte to? Is this body itself? Je to samo tělo? If this, I saw many dead bodies, they don't move. Viděl jsem mrtvá těla a ta nehýbe. And you think is our brain connected with the other brain and muscles? Nebo je to tím, že je to mozkem, že je mozek propojený se svaly? But brain and muscles, not necessarily that it let all these bodies move. Ale to nestačí na to, aby se nemusí to být jenom tím, What makes it move? co vytváří ten pohyb. What makes us breathe? Co způsobuje to, že dýcháme? What is this? What we call life? Co je to, co nazýváme životem? I don't want to encourage you to think about this. Nechci, abyste o tom začali přemýšlet. I just want to tell you
to let you see the wonder, the secret of this life. We don't know. Abyste viděli ten úžas, to tajemství života. Že to nevědění. Once you could explain how it works, how it works, but still it is only explanation, one side of explanation. But if we closely look into these matters, we don't know what we call life. We don't know what we call death. We don't know nothing. I když někdy můžeme myslet, že něco o tom můžeme to vysvětlit, tak to není všechno. Prostě když se na to podíváme zblízka, tak nevidíme, co je život, co je smrt. Nevíme nic. Do you know who you are? Do you know what will happen in 1 second? Víte, kdo jste? Víte, co se stane za vteřinu? We don't know. Nevíme. This is our starting point. To je ten bod, v kterém studujeme. It's the point where we start to investigate, we start to practice with this question, what is this? To je ten bod, ve kterém děláme průzkum toho. Začínáme dělat průzkum, co jsme. So we are so used to see everything, how it works. Jsme zvyklí vidět, jak věci fungují. But when you see this newborn babies, Ale když vidíte novorozeně, they first look at their fingers and they're laughing. dívá se na ty vaše prsty a směje se. They discover, without thinking, without saying anything, just this wondering. Dívá se na ty prstíky a je v tom úžas. Nic si o tom nemyslí. Even they don't have this concept of I. It belongs to me. No. They just, it appeared, and it disappeared, and it appears again. Ani neví, že to patří jemu, prostě se tam objeví. So, this full of secret, mystery. Je tam spousta tajemství, záhad, Which we don't know. spousta věcí, které nevíme, kdy nevíme. So that is our practice. Zen means just take away all this concept and habits and ideas and to see first time in this moment the floor is yellow. To je naše praxe, kdy dáme pryč všechny naše představy, zvyky a kdy prostě jenom v tu chvíli vidíme, ta podlaha je žlutá. To see you and say, hello. Hello. Jenom tě vidět a říkám ahoj. Not with this idea, I know you. You are like this. Bez nějaký představy o tom, já tě znám, ty jsi taková. I let go of all my ideas, memories and thinking. Hello. Pryč své představy, I open myself to myšlenky, you. vzpomínky. Ahoj. This is first time. So, who are you? Otvírám se ti. Kdo jsi? This children's mind. To je dětská mysl. That is what we call practice. Big question with a big not knowing. To je to, čemu říkáme praxe. Mít dětskou mysl bez vědění. Okay. One more question? Další otázka. Maybe to this last sentence, because in the past, don't take personally, you met somebody, yeah, and you make some bad experience with him, yeah, or with her, does not matter, and then come and see somebody again,
and how to not present that he will behave in the same way last time. So that's not easy. I mean, for example, some colleague, you have some argues with him and always not a good experience every time you see him. Yeah. So, and next time, that you will come to work and just to say hello without any this imagination, and it's hard to imagine for me, to be honest, now. So, Je pro mě těžké si představit, jak to udělat vlastně bez toho posuzování ahoj, jenom ahoj, jak se máš, i když vím, že ten člověk, jsme měli spolu konflikt nedávno, umím si představit, jak to vlastně udělat, jak ten konflikt. Yeah. So how you then, okay, first you can just say hello, but how you communicate? Nejdřív řekneš teda ahoj, ale jak dále, Jak to deal with him, yeah. když tam nemít ten konflikt. So, how did you feel yesterday Jak se cítila včera? about this time? In this time? Yeah. V tuto chvíli. What time is it? In this second. 3:45. Quite well, I was leaving to work, yeah. And how was it during the work? A jak to bylo v práci? Yeah, various, depending on what should come, yeah. So, you say it depends, which means our mood, our mind, always changing. Sometimes good, sometimes bad, sometimes to the beloved person you are really mean and you are really angry. Sometimes the next moment you have this overwhelming feeling of love. Říkáš, že přijde na to, jako jsem měla včera různě, a někdy se to děje tak, že prostě i když někoho milujeme, tak jsme na něj úplně ošklí, nejhorší a pak za okamžik prostě jsme do něj zamilovaní. Some feelings of envy, feelings of compassion, feelings of pity appears coming, going. Prostě pocity třeba žádlivosti, závisti, pocity lítosti a takhle se to mění a mění. Yeah, even to your partner or to somebody who know for a long time, it is not always the same feeling. Love. Se svým partnerem, s kterým žijete dlouho, prostě je to fajn, tak tam není pořád. We call it love. Inside of this love is some anger, some Říkáme tomu láska, ale uvnitř toho je třeba uncomfortable feelings, some wanting fight, mind, everything. We just pack it with love. Jsou tam i nepříjemné pocity, konflikty a prostě to jenom zabalujeme do jednoho balíku a nazýváme to láska. What I want to tell is our mind is moving round and changing again and again. Ale chci říct, že to je naše mysl, která se hýbe a mění znova. So for us, it's just normal that our mind changes constantly. Sometimes love, sometimes hatred, no matter. It's just how it is. Prostě je to normální, někdy pro nás je to normální. Někdy máme rádi, někdy nemáme rádi, někdy milujeme, nenávidíme. But if somebody changes his mind, sometimes love, sometimes hatred, sometimes, so then we don't accept. Stop. Ale když je to tak u někoho jiného, že třeba má rád, někdy nemá rád a mění se to u něj, tak to nemáme rádi a chceme, aby to přestalo. Not with me. Ne, takhle. Don't do that. Ke mně tohle nesmíš. Be kind to me. Nedotýkej se mě. So, if we know our mind, how it constantly changes. Když vidíme, jak se naše vlastní mysl neustále mění. The mind of others are changing too. Potom vidíme, že i mysl ostatních se mění. You know one mind completely, you know all minds. Když znáte úplně jednu mysl, tak pak znáte všechny mysli. So, if you have one mood,
then you just don't keep it tight. So that I will keep this mind, this feeling. You just open and see what happens next time. Když máte jednu náladu, tak ji nedržte prostě tak pořád. Prostě se otevřete a dívejte se, co se děje. So that's only fair that you give this chance to others too. To je, jak můžeš dát druhým šanci. Okay, that's now. Okay. Yeah. Thank you for good question. Děkuji vám za dobré otázky. All this practicing, he's told at the beginning, this wanting mind strong, it becomes big hindrance. Jak řekl Štefan na začátku, ta mysl chtění vytváří velké překážky. So our practice means just like a fisherman fishing on the sea, at the seaside. Naše mysl je jako rybář, který rybaří na mořském břehu. Sit and then what is this? Angel? Line? La- Line? No? Is it line? Prut. Yeah, you know what I mean. Prostě tam sedí s udící. Fishing stick. Yeah. So you just don't do anything and just watch into this sea, water. Nic nedělá a jenom se dívá na vodu. Sometimes you see red fish, Někdy vidí červenou rybu, sometimes white fish coming, někdy připluje bílá ryba, sometimes sea plants going, někdy tam jde nějaký plankton, sometimes coming again and again the same fish. někdy se znova a znova objevuje stejná ryba. But this fisherman, and we don't do anything. We just perceive the fish and all things which is coming up. Ale ten rybář, kterým jakoby jsme my, tak s tím nic nedělá, jenom vidí, vnímá ty ryby. We don't catch this fish and cook it and eat it. Nechytá tu rybu, aby snědl. Which Uvařil means- a snědl. We don't develop all things what happens. Just let it be and just watch, perceive. Prostě nevytváříme něco o tom, co by se mělo stát, jenom to vnímáme a díváme se. So this our fishing is fishing with a straight hook. Naše rybaření je rybaření s rovným háčkem. Not this hook which you can catch something. Just straight hook. Není to háček, na který byste mohli něco chytit, je to prostě háček. Takový přímý. So don't do anything and just sit. Nic nedělejte a jenom seďte. And this is our practice. Tohle je naše praxe. Not thinking I have this problem, I want to find the answer. Nemyslete na to, jaký máte problém a že chcete najít jeho odpověď. I want to get enlightenment. Já chci dosáhnout to svým. I want to be wiser. Chci být moudřejší. All this fishing with a crooked hook. Tohle je ten háček, který není rovnej. So, just stay there at the seaside with a straight hook and perceive what is there. Prostě jenom buďte na břehu moře s tím rovným háčkem a vnímejte, co se děje. In this way you learn the sea of your mind. A tímto
tímto způsobem poznáte moře své mysli. What appears, what disappears, how make it waves. Co se objevuje a mizí a jak to vytváří vlny. So, not wanting and just be there. Nic nechtějte a prostě tu buďte. In this way is everything already there. A tímto způsobem už je všechno tady. Okay. Thank you for your hard practicing and for good questions. And let us keep doing it. Děkuji vám za pilnou praxi, za dobré otázky. A nechme, aby to tak bylo. First become clear and be service for others. Nejdřív buďme jasní a potom buďme službou ostatním.